Starosta města Česká Třebová na poslední tiskové konferenci uvedl, že již v letošním roce by mohlo dojít k rozšíření místní průmyslové zóny. Firma Waxstone, která by měla začít stavět někdy v červenci, na začátku srpna. Jmenovaná společnost se zabývá logistikou. Se záměrem odkupu se o městské pozemky uchází i další dva podniky. Jsme velmi blízko k dohodě o odkupu pozemků a o dohodě o tom, že tam začnou v dohledné době, což počítám rok 2016-2017, investovat. Trojice zmiňovaných investorů by mohla vykoupit přibližně 7500 metrů čtverečních. Město by tak mělo získat prostředky do rozpočtu. Hlavním přínosem má být vznik nových pracovních míst. Firma Waxstone vytvoří cirka 70 až 80 pracovních míst. Ty další dva investoři vytvoří něco kolem 200 až 300, dohromady až 300 pracovních míst. Takový počet pracovních příležitostí by do jisté míry mohl snížit počet nezaměstnaných v České Třebové a přilehlých obcích. Uchazečů v prosinci jsme evidovali zhruba 950. A míra nezaměstnanosti nám klesla na 7,5%. Další investiční akce, díky nímž by rovněž měla vzniknout pracovní místa, chystá podle starosty Zedníka i společnost Metrans, která v průmyslové zóně již působí. František Kusý, IKTV.